Tak poprosím o zhodnocení zápasu domácího hráče Filipa Halady. Tak velmi spokojený jsem, mluvím za celý tým. Porazit Brno o 20, je skvělá práce. Hráli jsme od začátku naši hru, agresivní. Myslím si, že zahráli jsme všichni jako celý tým dobrý basketbal, hlavně v obraně, kde jsme si pomáhali, kde jsme hráli agresivně, nenechali jsme volný střelce, jak jsme byli domluvený. A v útoku si myslím, že ještě můžeme si víc posunout balón, ale prostě skvělá hra, prostě porazit Brno o 20 a tak dále. Děkuji. Tak poprosím o zhodnocení domácího trenéra Lubomíra Peterky. Já jsem velmi spokojený, my jsme se dokázali po tom propadáku v Nymburku zvednout a dneska jsme si už v první čtvrtině vybudovali, v podstatě se dá říct, rozhodující náskok a ten jsme si udržovali a ve všech statistikách jsme byli lepší a dneska jsme to zase vyhráli. Děkuju. Tak poprosím o zhodnocení zápasu hostujícího trenéra Lubomíra Růžičky. V první řadě gratuluju Lubošovi a gratuluju domácím, protože byli jasně lepším týmem od první do poslední minuty. A co říct k našemu výkonu? Náš výkon v uvozovkách bylo absolutně bezkrevný. A obrana nefungovala, respektive nefunguje už další čas. A hráči spolu dostatečně nekomunikují. Ti nejzkušenější, na kterých by to mělo stát. A je to prostě důvod na zamyšlení pro mě. Pro nás jako trenéry. V neposlední řadě si musíme říct, že pokud chceme vyhrát venku v letošním ročníku Kooperativa NBL, tak musíme přijet úplně s jinou mentalitou. Dneska jsme přijeli jako tým, který si myslí, že když dvakrát odehrál skvěle s Nymburkem utkání, takže že to přijde samo a tady vidíte tohle přesně to potrestání. Jsme mladý tým, zapracováme novýho hráče v procesu a teď každý musí bojovat o svůj minutáž a jedno, jestli to je hráč základní rotace nebo hráč z lavičky, protože ta konkurence bude vyšší a já pevně věřím, že se zase z té prohry poučíme, tak jak se to stalo v Kolíně a předvedeme už v sobotu v Pardubicích lepší. Děkuju. Tak poprosím o zhodnocení zápasu hostujícího hráče Kuby Krakoviče. Těžká prohra pro nás. Určitě před zápasem jsme si mysleli, že sem přijedeme a urveme tady vítězství po novém roce. Ale bohužel jsme do zápasu vstoupili nekoncentrovaně, nebyli jsme dostatečně agresivní. Udělali jsme spoustu nevynucených ztrát a hráč se dostal do zápasu a po většinu zápasu kontroloval celý utkání. My jsme byli v takový křeči a nedokázali jsme se dostat do toho našeho rytmu, do tempa, dohrát dobře akce. A když už jsme ve třetí čtvrtce si myslím dobře bránili, tak jsme byli bohužel impotentní v útoku, nedali jsme pár šoupáků, nějaký otevřený střely a Hradec si to zkušeně pohlídal. My musíme zítra přepnout, soustředit se na další utkání, které nás čeká v sobotu a poučit se z toho utkání. Děkuju.